Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký dobrý den, dobrý večer, vážení a milí posluchači, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači CS. Vítáme vás u poslechu série letních pořadů, ve kterých se na Svobodném vysílači zaměřujeme na krajské i senátní volby 2. a 3. října 2020. Liberecký kraj se rozkládá na severu Čech, rozlohou se jedná o druhý nejmenší kraj v Česku hned po Praze. Vedle Liberce tu máme další okresy, jako například Jablonec nad Nisou, Nový Bor, Jičín, Turnov, Trutnov, Česká Lípa nebo Semily. Dnes u nás na Svobodném vysílači přivítám rovnou dva kandidáty z Libereckého kraje a vezmu to rovnou podle obsazení kandidátky. Lídrem je bývalý poslanec Stanislav Mackový. Hezký večer. Dobrý večer všem. A dvojkou na kandidátce je Jan Koros. Hezký večer. Dobrý večer. Úvodem bych vás oba poprosil o kratší představení, jak dlouho se angažujete v politice a konkrétně v KSČM. Povězte nám něco o sobě. Stanislav Mackovík. No tak já v politice se angažuji více jak 15 let. V KSČM jsem byl v předchozím volebním období poslancem. Třetí volební období jsem krajským zastupitelem. Moje specializace je zdravotnictví. Dlouhá léta jsem pracoval na zdravotnické záchranné službě Libereckého kraje jako záchranář, posléze jako náměstek a pak jako ředitel záchranky. V současné době učím na střední škole budoucí sestřičky. Děkujeme. Jan Koros, co prozradíte vy o sobě? Tak já jsem v politice 3 roky, do KSČS jsem vstoupil v roce 2017. Jinak jsem místopředsedou okresního výboru v České Lípě. Co se týká veřejných funkcí, tak jsem členem výboru pro rozvoj města a památky v České Lípě. Tam se snažím, aby se opravovaly taky jiné věci než německé křížky v Sudetech. A jinak studuji zeměpis a dějepis na vysoké škole v Liberci. Na začátku našeho pořadu to chceme vždy po každém z kandidátů KSČM. Představte vám vaše priority, témata, taháky, případně se kterými vstupujete do soupeření s konkurenčními stranami. Čím chcete lidi zaujmout, oslovit v tradičně nepopulárních krajských volbách. Potom ta témata samozřejmě rozebereme jedno po druhém, ale zkusme nejprve na začátku ucelenou komplexní představu okruhů. Kdo se toho ujme? Jsi první Stanislav Mackovík. No tak pro nás samozřejmě prioritou zůstává to, aby v kraji bylo bezpečno a aby byla dostupná zdravotní péče. Zdravotnictví je dlouhodobým problémem. Já si myslím, že v celé České republice a v Libereckém kraji zvlášť. Bohužel my jsme kraj podobný některým pražským obvodům, jako třeba Řeporyje, protože to vedení kraje v současné době i v tom minulém volebním období, kdy starostové vlastně ovládli kraj, tak mají absolutně privilegovaný přístup do médií a vlastně ty problémy, které jsou ve zdravotnictví, tak se mezi normální obyčejné lidi vůbec nedostanou. Já si myslím, že zdravotnictví je taková ta velmi významná priorita, především protože bychom chtěli ve všech čtyřech okresech, které Liberecký kraj má, tak aby tam byla dostupná zubní pohotovost, aby se zkrátily čekací doby u lékařů, aby se zkrátily čekací doby na vyšetření, na operace. Další věc je doprava, dopravní obslužnost. Za současného vedení došlo k tomu, že se takzvaně urychlila cesta z Liberce do České Lípy vlakem, ale znamenalo to, že v některých zastávkách ten vlak nestaví, takže dopravní obslužnost se zrychlila a rozhodně, jak bylo slibováno, že bude nahrazena autobusy, tak autobusy v celém rozsahu nahrazena nebyla. Další takové specifikum Libereckého kraje, toho, kde už ti starostové 8 let vládnou, tak je to, že vlastně silnice se sice opravují, ale když se podíváte a pojedete se podívat po tom kraji, tak zjistíte, že se prioritně opravují tam, kde jsou starostové, ti, kteří jsou členy toho krajského vedení. Potom se opravují především v každém roce, kdy jsou nějaké volby, a tak je to se vším. No a další určitě významná věc jsou úspory. Liberecký kraj se chlubí tím, jak šetří, ale já říkám, že šetřit se má ve chvíli, kdy mi všechno funguje. Když budete mít úspory, miliony na účtu, ale do vašeho domu vám poteče střechou, ve sklepě budete mít vodu a nebudete mít schodiště a polezete po laně, tak to asi nebude to nejlepší a bohužel v Libereckém kraji je to podobné. Tam se utrácí desítky milionů za reklamu Libereckého kraje, kterou si z veřejných peněz starostové platí v médiích a pak samozřejmě v těch médiích jsou privilegováni. Ovšem ty peníze schází zcela někde jinde a další věc, která je velký problém, tak jsou veřejné zakázky, kdy
vnímáme, že Liberecký kraj dává některé zakázky externím firmám, byť by byl schopen svými úředníky ty problémy a ty zakázky vyřešit a naplnit. Tak já jsem si z toho, co jste hovořil, dělal poznámky, poznačil jsem si tady všechny stěžejní témata, kterým se potom budeme věnovat v rámci jejich rozsahu. Než se ale vydáme k těm jednotlivým otázkám v Libereckém kraji, ještě se vás zeptám. Sledují podle vás lidé program politických stran v rámci krajských voleb, anebo volí podle své, řekli bychom, celostátní preference? KSČ má celostátní značku. Je podle vás potřeba pro místní kandidáty, ať na úrovni jednotlivých municipalit, komunálu nebo kraje, se výrazně profilovat, nespoléhat jenom na ten celostátní branding, na tu značku dané strany, Jan Koros? Tak vy jste říkal, na začátku krajské volby jsou jedny z nejnepopulárnějších voleb. My jsme vůbec rádi, že ti lidé k těm volbám jdou. A já si myslím, že kdyby ti lidé četli ty programy, tak bychom jednoznačně museli vyhrát. Protože koukněte se na to, jak ten kraj je v současnosti veden. Koukněte se na ty priority, co splnili z toho minulého volebního období, co nesplnili. A jako na to si můžete udělat obrázek každý sám. Prostě náš program je levicový, je, řekl bych, vůči tomu Libereckému kraji patriotní a je, my se domníváme, že je nutný. A ještě, jestli můžu doplnit z toho volebního programu, velice podstatná část je životní prostředí, Důl Turów, který určitě znají občané mimo Liberecký kraj, kde de facto pan senátor Canov na tom vyhrál senátní volby a neudělal proto téměř nic, o Turów se potom automaticky nezmínil a v současnosti je kampaň, bylo referendum v obci Brniště kvůli Tlustci, kopec, který se má vytěžit. My s těžbou nesouhlasíme za stávajících podmínek, my prostě nesouhlasíme s tím, aby naše suroviny byly dováženy do Německa. Něco podobného jsme řešili s Radkem Černým, lídrem severočeské kandidátky v rámci Krušných hor, kde také má vzniknout těžba nejenom lithia, ale i dalších nerostných surovin. Takže s tím evidentně nemáte problémy jenom na Liberecku. Nicméně, nemáte obavy třeba z toho, že budou posilovat čistě lokálně orientované strany, zatímco vliv těch tradičních celostátních stran, právě jako je třeba KSČM, bude oslabovat? Stanislav Mackovík. No tak já si nemyslím, že budou posilovat nějaké nově vzniklé lokální strany, protože na to už není moc času. U nás, když se podíváte na některá elektronická média, třeba na Facebook, tak prostě starostové mají stále svoji podporu a to už navazuje na to, co jsem tady říkal předtím, prostě mají tu podporu mediální. Jistý vliv tam má ODS, která má sice stejný počet zastupitelů, to znamená 4 v krajském zastupitelstvu, nicméně, protože pravicová starostové jsou také pravicoví, tak dosáhla na to, že mají svého zástupce v radě kraje a ten řídí zdravotnictví. Je tam ČSSD, která najednou přilnula jak ke starostům a k ANU a k ODS a tvoří také součást té krajské koalice. Takže nemyslím si, že by teď někdo výslovně nový se objevil a jako zázrakem přeskákal starosty a ty ostatní nebo ANO. Ale skutečně je tady problém v tom, že lidé ty volební programy nečtou a vycházejí z toho, co slyší v televizi a v médiích a bohužel média tady dělají medvědí službu a mnohdy poškozují ty skutečně schopné a dávají přednost těm víceméně neschopným. V souvislosti s tím, co sdělil pan Mackovík ohledně krajských voleb a programů hlavně, které lidi nečtou. Krajské volby jsou tradičně velmi nepopulární, jak jsme řekli, u české veřejnosti ta účast přesahuje lehce 30%. Proč mají lidé podle vás jít volit do krajů? Co pro lidi kraje mohou reálně nabídnout? Každý se řekne, že volit do komunálu, to má ještě smysl. Tam je ten starosta, jeho náměstci, které potkávám denně na ulici v hospodě, můžu jim odplic říct, že s nimi třeba nesouhlasím. Ale jaký smysl má chodit ke krajským volbám? Taková poslední lehce neutrálně laděná otázka předtím, než se vypravíme ke konkrétním záležitostem Libereckého kraje. Jan Koros. Tak jednoznačně kraj má být mezičlánkem mezi obcemi a státem. Proto ty kraje byly zřízeny za volební období Miloše Zemana. A jednoznačně je nutný, aby ti lidé k těm volbám přišli, protože ten kraj rozhoduje o kompetencích, do které už zase nemůže zasahovat obec, a které zase na stát nejsou tak, řekl bych, důležité. V podstatě je to mezičlánek, tak asi tak.
Podle některých se Liberec patřičně nerozvíjí, roste počet sociálně vyloučených lokalit a smutné prvenství nese Liberec coby nejzadluženější město v České republice. Čím si myslíte, že je to způsobené? Je město tak bohaté a proto láká různé šíbry a zlatokopy podobně jako Klondike na Aljašce, nebo proč zrovna Liberec? Čím je tak specifický v tomto nechvalném ohledu? Stanislav Mackovík. No tak o Liberci se dlouhodobě říká, že to byla a stále ještě je meka korupce, takže ta zadluženost tam stále zůstává, přenáší se a samozřejmě podobně to je i na úrovni toho Libereckého kraje. A když se podíváte na to složení, na tu strukturu současného vedení, tak město Liberec jako takové je řízeno zástupcem starostů pro Liberecký kraj a Libereckému kraji také šéfují starostové pro Liberecký kraj, takže tam ta provázanost je, ano, a za zády mají ODS, která dlouhá léta jak na kraji, tak v samotném městě Liberci vládla a má podíl na té zadluženosti a na některých projektech, které nebyly zrovna dvakrát slavné. To jsou ale zvláštní paradoxy, protože bývalý liberecký primátor a náměstek primátora Jan Korytář se účastnil amerického vládního programu International Visitors Leadership. Ten program byl zaměřený na boj proti korupci a transparentnost veřejné a státní správy. Dříve byl Jan Korytář předsedou nevládní organizace Čmelák, která se také zabývala i mimo jiné protikorupční tématikou. Možná si vzpomeneme na soud s Miroslavem Kroutilem, protikorupčním pracovníkem na kraji, který měl Jana Korytáře vydírat. Ale Jan Korytář není jediným, mimochodem, protože třeba i hejtman Libereckého kraje Martin Půta za Starosty a nezávislé, tedy STAN, on se také účastnil téhož amerického vládního programu International Visitors Leadership a byl také stíhaným za přijetí úplatku v souvislosti s rekonstrukcí kostela svaté Máří Magdaleny. Soud ho tedy toho obvinění zprostil. Čili máme tady dva apoštoly a křišťálové bojovníky proti korupci, tak asi se v tom americkém školení příliš neosvědčili, nebo co se děje na tom Liberci, Jan Koros? No tak tam je důležitý problém tím, že všechno, co se v Libereckém kraji, nebo většina věcí, co se v Libereckém kraji děje, tak je netransparentní prostě. Víte, pan Půta byl vyfocený na benzínové pumpě, kde měl vyjednávat o věcech, které by se automaticky měly řešit na zastupitelstvech, na radě a tak dále, prostě na veřejných prostranstvích, kde se to už řeší tisíce let. Prostě řekl bych, že tam není problém s politickými stranami, tam je problém ten s těmi lidmi, kteří ty politické strany řídí. Abych se dovolil trošku doplnit. Ano, pan Mackovík ještě. Vy jste tady zmínil jméno pana Korytáře, tak pan Korytář reprezentuje jakousi změnu pro Liberec, změnu pro Liberecký kraj, nebo jak oni se jmenují, že byl v nějakém protikorupčním programu, to je sice možné, na druhou stranu, když se podíváte do médií, tak mě se jejich změnařský sponzor před lety, kdy jsem dělal ještě ředitele záchranky, pokusil korumpovat a je to jedna z mála kaos, která trestně právně prošla soudem a je tam pravomocné odsouzení za korupci toho jejich hlavního sponzora. Takže těžko můžete bojovat s korupcí, když na ní je vlastně ta filozofie některých politických stran a hnutí založená. Možná ten boj proti korupci jakési krytí právě pro tu korupci, jakýsi fíkový list. Nicméně v Liberci zaznamenáváme tlak místní lobby na přírodní park Ještěd, který bezprostředně sousedí s Libercem a kde je vyvíjený velký tlak na rozšiřování sjezdovek, budování dalších vleků a dalších zařízení, které snižují přírodní hodnotu území. Samozřejmě stavět, budovat, rozšiřovat se musí, ale ne na úkor přírody a přírodní hodnot a slouží samozřejmě zájmům úzce vymezené skupiny. Chcete se jako komunisté na kraji o větší váhu v rozhodování lidí než miliardářských developerů? Dosáhne vůbec kraj na nějakou možnost to ovlivnit, nebo je to výlučně v gestích jednotlivých měst, čili jednotlivých komunálů? Jan Koros. Toto je právě ta věc, kterou by měl řešit kraj ve spolupráci s těmi obcemi. Ještě ty je naprosto unikátní památka, která tady vznikla za doby socialismu. Je velice smutné, že například Karel Hubáček, architekt Ještědu, nemá žádné třeba memorandum nebo nějakou připomínku ani na univerzitě, ani pořádně u toho Ještědu nikde nic. A de facto teďkonc, jestli jste viděl ten návrh konkrétní, jak by se ještě měl vlastně přestavovat, tak oni architekti se k tomu vyjadřují různě, ale ten návrh prostě
víte co, věci se mají představovat tak, jak byly. Jo? Prostě uberete tomu automaticky tu historickou hodnotu a co se týká těch vleků a těch návrhů, prostě ta oblast je naprosto unikátní z přírodního hlediska a já si absolutně neumím představit, že něco takového by tam mohlo vyrůst. Myslíte, že by stačilo pro větší dohled nad podobnými zájmovými skupinami posílení justice, protože Liberec je také mimochodem unikátní tím, že ani po 20 letech od vzniku krajů nemá svůj vlastní krajský soud. V Liberci sídlí krajské ředitelství policie nebo hasičů, funguje tu třeba krajská pobočka hygienické stanice, jenom samostatný krajský soud více než 100 tisícové město Liberec stále nemá. Má tu pobočky samozřejmě Ústecký krajský soud. Vidíte to jako problém, nebo to až tak lidi v kraji netrápí, včetně vás, Stanislav Mackovík? No tak já jsem se téhle problematice věnoval a v poslanecké sněmovně už několik volebních období leží návrh zákona, který by umožnil vzniknout v krajskému soudu v Liberci, tak aby občané nemuseli jezdit do Ústí nad Labem a do Hradce Králové. Je to spíše věc vždycky té vlády, která připustí nebo nepřipustí projednávání toho návrhu zákona. Každopádně pro občany Libereckého kraje by to bylo jednodušší, kdyby své problémy řešili na území svého kraje, to znamená v Liberci, a nemuseli dojíždět podle toho, kde bydlí, buď do Hradce nebo do Ústí nad Labem. Další věc, samozřejmě posílení soudu je jen jeden segment toho systému represivního nebo justičního, ale podívejme se na to, jak nám probíhají některá vyšetřování, jak to dlouho trvá, a podívejme se na ty výsledky, které jsou někde až tak tristní a nikdo za to nenese zodpovědnost. Takže pokud se nezmění systémově některé věci v justici, ve státním zastupitelství a u policie, tak můžeme mít v každém městě nějaký soud, ale když ten systém bude v podstatě nefunkční, tak to opět nebude vůbec ničemu. Podle nově jmenované předsedkyně Ústeckého krajského soudu Lenky Ceplové by se jednalo o velikostně malý krajský soud, vysoce neefektivní a drahý. Podle ní by prý soudní sestava neměla otrocky kopírovat územně správní členění státu. Vy s tím asi nesouhlasíte jako zástupce kraje, ještě Stanislav Mackovík. No já si myslím, že to je jako nesmysl. Máme tady 14 krajů, když to započítávám i Prahu jako nějaký subjekt. A myslím si, že tím, že Liberecký kraj je malý, neznamená to, že by neměl mít svůj soud. A navíc, když jsme se tady bavili o té korupci, já si myslím, že by to velmi výrazně pomohlo, ale musí dojít opravdu k systémovým změnám a myslím si, že by především měli rozhodovat zákonodárci o tom, kde ten a jaký soud bude, a samozřejmě s přihlédnutím k názoru soudců, ale myslím si, že ta odůvodnění, která jste tady citoval od paní Ceplové, takže nejsou úplně relevantní. Ještě k tomu můžu. Víte, spravedlnost, zdravotnictví, sociální služby, jako to jsou přeci věci, které nejdou vyčistit penězi. Přesně tak, postupně se k ním samozřejmě budeme vracet, k těmto tématům jednotlivě. Nicméně ono se stačí podívat na situaci okolo Papírového náměstí, například společnost Syner Group v rámci té korupce, která na Papírovém náměstí vlastní pozemky, které měly přejít na město, a Syner Group měl výměnou dostat pozemky města za sídlištěm Kunratická, a to rovnou třikrát tak větší. Takže Syner měl 7000 metrů čtverečních a teď mu město nabízí plochu 24 000 metrů čtverečních. Ale třeba situace kolem Fignerky, areál bývalé textilany anebo bývalá liberecká tiskárna. Tady chce spolek Multiversum mimochodem vytvořit sdílené místo pro koncerty, divadla, ateliéry a rezidence, takže se tady konečně něco děje po těch desítkách let, kdy tady sílili bezdomovci, narkomané a tak dále. Nicméně to všechno dává jasné signály nasvědčující tomu, že město tvrdě drtí zájmy úzké skupiny, která nemá zájem na prosperitě města, pokud jim samozřejmě z toho ovšem něco nekápne do kapes. Má možnost tedy kraj tu situaci výrazně ovlivňovat ve prospěch lidí? Stanislav Mackovík. No tak v první řadě největší možnost, jak to ovlivnit, mají voliči. Pokud dál budou volit ODS, která na to má svůj největší podíl, pokud dál budou volit starosty, kteří mají k ODS nejblíž, tak se nemůže nic změnit. Ten Liberecký kraj jako takový samozřejmě má i zákonodárnou iniciativu. Když se podíváte do statistiky, tak víme, že návrhy, které jdou jako na změnu zákonů z krajů směrem na vládu a na parlament, tak většinou neprocházejí. Takže ta zákonodárná iniciativa je taková jako víceméně na papíře, není faktická. No ale, jak jsem řekl na začátku, pokud ve městě budou sedět zástupci stejných politických stran, které mohou za tu minulost a mohou za tu současnost, tak se nic nezmění. Je to jen a jen na voličích, které politiky a jak důvěryhodné politiky se tam dosadí.
Jak se staví KSČM ke stále populárnějším participativním rozpočtům, i když to je spíš otázka jednotlivých zastupitelstev ve městech, ale třeba v Liberci se lidé z 29 návrhů vyslovili pro 4 nová dětská hřiště, úpravu autobusových zastávek, ale také oprava jižních hodin nebo oprava sochy svatého Jana Nepomuckého. Podporujete tyto formy participativního rozpočtu? Je to výhodné pro zvolené zastupitele? Posílí to nebo přiblíží to práci zastupitelů i radních směrem k lidem i ve světle třeba té lobby developerů, jejich šance vlivu se tím podstatně sníží? Jan Koros. Jednoznačně. A možná, že kdyby něco takového na kraji fungovalo, tak možná, že ti lidé by se víc začali zajímat nejen o politiku, ale o tu politiku toho kraje a jednotlivých obcí. Například ten participativní rozpočet. My jako KSČM jsme prosadili v České Lípě na zastupitelstvu. Byl to návrh ještě v minulém volebním období před komunálními volbami a žádná strana si tento návrh nedovolila v žádném případě nepodpořit. A výsledky jsou naprosto brilantní, jak jste zmiňoval, dětská hřiště, vznikly tam vlastně návrhy na přejmenování ulic, parčíky, různé návrhy na posilovny a tak dále. A je to jistý způsob, jak lidem těm kraj přiblížit a jak je, jak vlastně vytvářet to prostředí v tom libereckém kraji. Možná kdyby se podnikal právě ten participativní rozpočet i v Praze v jednotlivých částech, tak bychom třeba mohli zpětně přejmenovat letiště Václava Havla. A nebo třeba ulici Borise Němcova v poblíže ruské ambasády, tak to bychom mohli jako lidé třeba zpětně ovlivnit. Nicméně třeba tu máme malé projekty, jako je třeba historická 106 let stará budova bývalého kina Lípa v centru Liberce, která donedávna chátrala, ale noví majitelé z ní vytvořili skutečně nový moderní hudební klub, na to dostali dotaci tuším 15 milionů korun. Podporovali byste třeba na kraji takové podobné projekty na Liberecku, třeba že menšího rozsahu, Stanislav Mackovík? No tak určitě ano, protože ta politika mají především za lidmi a já si myslím, že některé objekty, a zvláště ve středu města, asi tu péči zastupitelů jak na úrovni města, tak na úrovni kraje zaslouží. Takže všechny projekty, kde ty peníze budou průhledně investovány do něčeho, co bude sloužit lidem, tak si myslím, že mají obrovskou perspektivu a mají jednoznačně naší podporu. Hovoří lídr liberecké krajské kandidátky za stranu KSČM Stanislav Mackovík, stejně jako Jan Koros, který je druhým na této kandidátce. Svobodný vysílač je vaším průvodcem, od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Lídr liberecké krajské kandidátky za stranu KSČM Stanislav Mackovík a Jan Koros na druhém místě kandidátky jsou hosty u nás na svobodném vysílači. My vás zdravíme, od mikrofonu vás vítá Vítek. Díky sklářství proslulo ve světě zejména Novoborsko a Jablonecko. Třeba památkou roku 2019 libereckého kraje je sídlo sklářské společnosti Lasvit v Novém Boru. Kumárenský průmysl najdeme v Hrádku nad Nisou. Výrobou bižuterie a mincovnou je známý zase Jablonec a takto bychom mohli pokračovat dál. Jsou velké společnosti tím jediným zaměstnavatelem, který na Liberecku působí, nebo chcete nějakou formou z pozice kraje jako KSČM přilákat menší živnostníky, podnikatele, kteří by rozšířili tu, řekněme, rozmanitost odvětví podnikání a výrobků na Liberecku, aby tu nebyly pouze jakési automobilky a případní subdodavatele těchto automobilek. Stanislav Mackovík. No tak zásadní problém je, že v našem kraji nezmizelo třeba jenom odvětví sklářství, jak jste zmiňoval Nový Bor, ale zmizela celá řada jiných podniků, které poskytovaly vlastně pracovní možnosti pro obyvatele libereckého kraje. To už navazuje na to, proč se z některých okrajových částí lidé stěhují pryč, protože v podstatě v té oblasti není zaměstnání a musí někam jinak dojíždět anebo se úplně odstěhují. Kraj samozřejmě by měl motivovat a podporovat rozvoj jak podnikatelských, tak průmyslových projektů. Bohužel Liberecký kraj má takový skvělý nápad, který začal realizovat, je to podnikatelský inkubátor, zatím jsme žádný výsledek neviděli, jenom víme, že pan ředitel bere měsíčně víc než ředitel záchranky, víc než ředitel hasičů nebo u policie, ale ten podnikatelský inkubátor nic v podstatě neprodukuje. Já si myslím, že bychom se v úrovni kraje měli zaměřit na samozřejmě na podporu podnikání a na podporu průmyslu a vůbec těch odvětví, které chybí, a v neposlední řadě podpora školství z úrovně kraje. Kraj má pod sebou střední školství a to střední školství produkuje ty budoucí zaměstnance, ty budoucí odborníky v tom nejširším slova smyslu.
a tam si myslím, že je obrovská rezerva. Dlouhodobě se mluví o vlastně devastovaném učňovském školství, že nám tam chybí provázanost. Máme nedostatek sester v nemocnicích, na druhou stranu děti se nám za stolik na ty vybrané školy nehlásí, takže tam je potřeba trošku změnit tu filozofii přístupu, věnovat i ty peníze takzvaně na reklamu těch oborů, kam chceme, aby ty lidi šli, nebo ty děti studovat. A to je potom samozřejmě možnost generovat do budoucna nějaké další pracovní pozice a zlepšit i ty schopnosti kraje na úrovni průmyslu a třeba i zemědělství. Vy, když jste, pane Mackovíku, tu rozebíral nedostatek sester ve zdravotnictví nemocnice, tak tam byla probíhala taková dobrá kulisa v rámci houkání sanitky. Možná to byly hele policisté, ale to jenom pro posluchače, že to opravdu není schválně, nedomixováváme to tam jako kulisu, abychom jaksi dotvořili tu atmosféru, a to bylo opravdu takový dobrý paradox toho. Ještě když se vrátíme k těm rozpočtům kraje a jednotlivých měst, myslíte, že je dobré, aby města seškrtávala výdaje, jako se to děje třeba například u Jablonce nad Nisou, který už v dubnu tohoto roku rozhodl o snížení výdajů o 111 milionů korun, teď se plánuje snížení o dalších 50 milionů korun. Celkově chce město Jablonec nad Nisou ušetřit 160 milionů korun. Myslíte, že je to dobrá strategie nejen pro tohle druhé největší město v kraji, nebo že by se měla města naopak z hrozící postkorona krize proinvestovat nebo vyinvestovat? Je to sice otázka měst, ale to též může platit i pro kraj. Jan Koros. Víte, myslím si, že tohle je potřeba brát celostátně a globálně. Prostě už jsme viděli při krizích, že šetřit se nevyplácí. Prostě vy ty peníze musíte investovat, investovat a investovat, protože to vám zpátky přivede jak zaměstnanost. Jo, je otázka času, kdy ta nezaměstnanost vrcholově vystoupá. Už teďkonc já mám informace, že třeba v České Lípě firma Bombardier propustila 220 lidí už od května, což je absolutně, absolutně obrovské číslo. A myslím si, že v tuto chvíli je potřeba šetřit na projektech, zbytečných projektech, jako jsou například různé, řekl bych, připomínky, které pan hejtman rád připomíná, například ve spolupráci s Technickou univerzitou v Liberci, kde se konají projekty historické, já teda to nazývám ahistorické projekty, protože to moc z historii nemá nic společného, pan hejtman si tam vždycky jde sednout, sklopí ruce a přikyvuje. A je potřeba ty peníze dávat tam, kam jsou potřebné, těm lidem, kteří si je zaslouží, kteří teď v koronaviru byli v první linii, a dát lidem, kteří jsou nedocenění a je jich tady opravdu pořád dost. Třeba malý regionální cvikovský pivovár se během koronakrize stihl rozrůst o hotel, pivnici i restaurace, protože místo sudů si zřídili e-shop během koronakrize a prodávali více lahví a spoléhali prostě na to, že Češi se z koronakrize propíjí. Na to vsadili a dokonce jim to vyšlo, takže některá odvětví mají hold štěstí a nefunguje vždy ta premisa, stahujeme kalhoty, když pro ty ještě daleko, a pokud jde třeba o pivo, tak to má v Česku zřejmě velký potenciál i v případě různých krizí. Stanislav Mackovík. Tak máte pravdu, ale bych tady zmiňoval ten Cvikov a pivovar. Já bych zmínil ještě některé jiné věci, které jsou za těch posledních 30 let tristní a kde vlastně vidíme, proč ten kraj nemá úplně strategickou filozofii v oblasti toho rozvoje průmyslu nebo podnikání. Když se projedete po Libereckém kraji, tak zjistíte, že tam byly kromě toho sklářského průmyslu i jiné podniky jako Severka, mimo jiné Severka Cvikov, Ton, což byla továrna na ohýbaný nábytek. A to jsou dneska všechno de facto ruiny, které v mnoha případech se už bourají, protože ten zub času se na nich podepsal a v podstatě nic ta pracovní místa nenahradilo. Takže já si myslím, že by se mělo investovat opravdu důmyslně, ne na nějaké projekty, které jsou spíš reklamou pro politiky, ale mělo by se skutečně investovat do škol, mělo by se investovat do podniků. Já nevím, proč se tady pravice brání za každou cenu, aby se podporovaly třeba státní firmy. Dokonce si myslím, že kraj má určitou rezervu v tom, a to by bylo propojení toho stavebního průmyslu, toho stavebního odvětví s pokrytím třeba požadavku na bytovou politiku. Jo, my bychom byli jen velmi rádi, abychom uspěli ve volbách a mohl se kraj podílet na zajištění výstavby bytu a rozjel nějakou novou strukturu bytové politiky, protože si myslím, že bytů se nedostává, a nemluvme hlavně o tom, že teda bytů je dost, ale jeden byt stojí třeba 4 nebo 5 milionů. Jsou lidé, kteří na to za celý svůj život nevydělají, aby si takovýhle byt koupili. Takže těch rezerv je tam opravdu celá řada, a jenom o tom,
kam směřovat ty peníze tak, aby to bylo investičně dobře a aby to byl trvalý přínos. Než se vypravíme k těm bytům třeba a k bytům pro mladé rodiny nebo pro seniory a tak dále, možná jsme třeba zaslechli zprávu, že společnost Crystalex z Nového Boru zruší veškerou výrobní technologii v pobočném závodě v Karolince na Vsetínsku a veškerou výrobu přesune do hlavního závodu v Novém Boru. Myslíte, že to výrazně posílí zaměstnanost na Novoborsku, protože v Karolince propouštějí 55 lidí, takže ekvivalentní počet by mohli eventuálně zaměstnat i tady v Novém Boru. Sice nic moc, ale aspoň něco. Jan Koros. Já jsem v Crystalexu malou chvíli dělal, předtím, než jsem šel studovat. Víte, jak tam byla ta velká krize, kde začali propouštět vlastně, kde propustili, řekl bych, polovinu lidí, možná přes polovinu lidí, zaměstnanců, tak tam vznikly obrovské prostory, které jsou jednak nevyužívané, ale za druhé, hlavně je tam obrovský technologický pokrok. Jo, to všechno jede strojně, na mašinách, máme tady průmysl 4.0 a opravdu si nemyslím, že když se zruší jedna pobočka na Vsetínsku, tak skokově vzroste jako zaměstnanost v Novém Boru. To prostě není možné už takhle. V tom Boru, v tom Crystalexu je velmi málo zaměstnanců v porovnání s tou velikostí té firmy. To jsou právě ty stinné stránky automatizace, robotizace, o které se tady neustále bavíme v rámci průmyslové revoluce 4.0. Nicméně například město Jablonec nad Nisou chce podpořit drobné živnostníky a malé podnikatele snížením nájemného, mají se přihlásit do programu COVID nájemné ministerstva průmyslu a obchodu a potom jim město sníží nájemné o 30%. Myslíte, že je dobré tyto věci ponechat na jednotlivých městech z pozice kraje, který příliš aktivity v tomto směru neprojevuje, nebo jakým způsobem postupuje tedy kraj, Liberecký kraj v rámci jaksi stimulace nebo motivace drobných podnikatelů, živnostníků? Stanislav Mackovík. Tak já jsem tady zmínil, že se nám líbí třeba ten podnikatelský inkubátor, který nic nepřináší. Za další, ale musím říct, že samozřejmě každé město ví nejlépe, jaké prostory pronajímá podnikatelům, jaká tam je vedená činnost, to znamená, jsou tomu nejblíže a ti by měli vědět, komu mají nebo nemají pomoct. Samozřejmě kraj by na to měl participovat, musí spolupracovat, ale zase na druhou stranu, já už jsem tady zmiňoval, nenadsazujme to soukromé podnikání nad to podnikání, dejme tomu těch firm, které dejme tomu ještě existují a jsou státní nebo polostátní, protože Oni to potom chtějí utlumovat ty státní firmy a potom řeknou, oni neprosperují, ale oni to v podstatě dříve programově utlumovali, to znamená, že logicky nemohou prosperovat. No samozřejmě, tady se dělá všechno pro to, aby státní firmy se vytunelovaly nebo aby se převedly. Vždycky se řekne, že ta státní firma stojí moc peněz a je neproduktivní a proto. Ano. No, takže říkáme, aby jsme ji mohli získat, tak oni prohlásíme, že je špatná a v zápětí najednou prosperuje u toho soukromníka a stane se zázrak během krátké doby. Takže kraj na tom samozřejmě může a musí participovat, ale tu strukturu toho podnikání v každém městě, to je především městské samosprávy, aby se dokázala ohodnotit, jaký to má pro to město přínos. Třeba teď nedávno firma Magna Exteriors, která vyrábí plastové součástky pro automobilový průmysl, zaměstnává 1800 pracovníků a patří k největším zaměstnavatelům v Liberci. O té jsme možná zaslechli v souvislosti s karanténou 26 zaměstnanců ohledně koronaviru, ale třeba taky nedávný požár pivovaru Konrad ve Vratislavicích nad Nisou na okraji Liberce, škody za 4 miliony korun. Myslíte tedy, že abychom to dokončili, že mnoho firm na Liberecku se díky koronakrizi potácí na hraně bankrotu, anebo se zvedají a obnovují tu výrobu? Jan Koros. Já se domnívám, že ty obrovské firmy ten koronavirus zase až takovým způsobem nepociťovaly. Já vám řeknu příklad. Třeba mladoboleslavská Škodovka v podstatě dala 3 týdny, myslím, že to byly 3 týdny dovolené těm zaměstnancům, přerušila výrobu, ale já si myslím, že toho právě tu Škodovku možná v části zachránilo, protože ona předtím neměla odbyt. Jo, a jelikož náš průmysl je homogenizační, prostě je stejnorodý, my v podstatě jsme montovnou aut jenom Česká republika po roce 89, tak se nemůžeme divit, že když jedna velká firma v podstatě má problémy, tak ty ostatní budou mít logicky taky. Takže tyhle ty investice do toho průmyslu je potřeba podporovat ty malí podnikatele nebo ty střední podnikatele, ne ty obrovské firmy, které prostě vytvářejí obrovský kapitál, který nakonec stejně skončí v Německu nebo v nějaké jiné zemi.
V libereckých firmách přibývá lidí nakažených koronavirem. Od začátku epidemie se na Liberecku nakazilo kolem 300 osob. Co je ale zajímavé, polovinu přitom tvoří agenturní dělníci ze zahraničí. Bydlí na ubytovnách a přece jenom k lékaři nechodí. Nejvíce postižené jsou místní podniky v průmyslové zóně. Pomagně epidemie postihla třeba plastikářskou firmu Novoplast, která ale sídlí mimo zónu na okraji Liberce. Tady se nám ukázkově odkrývá vlastně, jak ne zahraniční korporace, ale dokonce české firmy místo českých dělníků zaměstnávají agenturní pracovníky ze zahraničí. A potom se divme, že Češi na Liberecku nemají práci. Není to právě problém, který by třeba i kraj měl řešit, Stanislav Mackovík? No tak já si myslím, že to je celorepublikový problém, že by ho měl řešit jak kraj, tak i legislativně poslanecká sněmovna. Mně se především nelíbí ty firmy, které jaksi zajišťují zaměstnance. Jsou takové tací parazité na tom systému, protože oni vydělávají na tom, že nějaké firmě dodají nějakého zaměstnance, pokud možno co nejlevnějšího. A mnohdy, tak jak mám znalost a jak jsem si ověřil, tak vlastně vydělávají na tom tím způsobem, že dodají levnou pracovní sílu, kterou ještě pokoutně platí za úplně směšné podmínky, za které by ani český občan se neuživil. A tím pádem vlastně křiví ten systém zaměstnanosti v České republice. Takže nejprve bychom se měli vypořádat s těmito parazity, kteří vlastně tady likvidují tu schopnost, práce schopnost našeho obyvatelstva a pak samozřejmě zajistit to, aby zaměstnanci si hledali práci a byli v přímém kontaktu s tím zaměstnavatelem a neměli to zprostředkovaně přes nějakého takového pofidérního dodavatele pracovní příležitost. Pojďme se podívat na sociální oblast. Podpora bydlení pro mladé rodiny například disponují větší města v Libereckém kraji. Pozemky, na kterých by se mohly začít budovat byty pro mladé s nižším, řekněme, regulovaným nájemním tak, aby byly dostupnější a eventuálně by jako konkurence mohly částečně snížit spekulativně předražované nájemné v soukromém sektoru. Jak chcete s krizí ohledně bydlení bojovat na úrovni kraje jako KSČM? Jsou tu nějaké možnosti? Jan Koros. Jednoznačně tady možnosti jsou. Například Česká Lípa už jedná o tom, že by pozemek nad nemocnicí umožnil stavbu domů. Jenomže tady je problém teď ten, jak vy chcete konkrétně bojovat s tím bytovým problémem. My dlouhodobě jako KSČM prosazujeme družstevní bydlení, prosazujeme výstavbu nových bytů a hlavně musíme zabránit tomu, aby zase nějaký šikovný developer nezískal, neskoupil a tak dále, nenabil majetku tyto byty, které pronajímá za nehorázné ceny. A de facto jsme též proto, aby jako KSČM po celé republice, aby majitelé bytů, pokud byt nemají v pronájmu nebo nepronajímají, tak aby obci umožnili pronajímání a pokud toto neumožňují, tak aby vlastně platili jak daně z majetku, z nemovitosti, tak automaticky poplatek. Já tu otázku ještě lehce rozšířím. V Libereckém kraji je všeobecně nízká výstavba bytových domů a tak třeba stavební bytové družstvo Sever investovalo více jak 500 000 000 Kč do rekonstrukce a modernizace panelových domů, které má ve své správě. Některé jsou staré více jak 50 let. Stavební bytové družstvo Sever je největším správcem nemovitostí na Liberecku. Ve správě má téměř 10 000 bytů. Tady je jasné, že se kraj téměř vůbec o výstavbu bytů nestará. Jak byste to chtěli změnit, pokud byste měli jako KSČM možnost ovlivnit tuto otázku na kraji? Stanislav Mackovík. Tak já jsem tady zmínil už na začátku toho rozhovoru, že my přicházíme právě s tím návrhem, aby kraj měl možnost podílet se na té bytové výstavbě. Tady zaznělo například formou bytových družstev, kde by lidé nemuseli utrácet a zavazovat se finančně na dlouhá léta a vlastně na skoro na celý život různými hypotékami a podobně. A aby to bydlení bylo dostupné především pro ty mladé lidi, kteří nepatří k té finančně nejsilnější skupině, která se vydělává měsíčně 100 000. Já si myslím, že tady je obrovská rezerva z pohledu kraje. Kraj by mohl klidně investovat, sehnat pozemky, zajistit výstavbu a pak samozřejmě tím, kdo nějakým způsobem zobchoduje tuhletu výstavbu bytovou a zahájí vlastně vlastní bytovou politiku na úrovni toho Libereckého kraje. Já si myslím, že to je jediná budoucnost, protože
Developeri skupují pozemky za levnou cenu, pak tam něco postaví a za desetinásobek z toho obchodují a ty peníze mizí Bůh ví kde. Pokud by se kraj stal řádným hospodářem, tak si myslím, že by se zlepšila bytová politika a mohly by se zlepšit i některé příjmy kraje. Podpora péče o seniory v rodinách. Samotné domovy pro seniory patří až k tomu poslednímu nejdražšímu řešení, nejnákladnějšímu řešení, ale nejprve rodinná péče, terénní služby. Je to třeba tohle pro vás priorita, spíše než výstavba a budování nových domů pro seniory, Jan Koros? Tak samozřejmě, jako já bych řekl, jediná levicová strana, jsme samozřejmě sociální, my jsme tam nakloněni. To má několik segmentů, ta sociální oblast. Musí se vystavět další sociální byty a domy, nesmí se rozprodávat tak, jak se rozprodávají. Už takhle, když chce jít nějaký senior do třeba domova důchodců nebo do jiných sociálních službách, tak těch bytů je hrozně málo a je nesmírně důležité, aby toto nebylo bráno pouze jako obchod, jako peníze. Jo, vy prostě nemůžete obchodovat se sociálníma službama, to je podle mýho názoru zločin. Ano, stejně jako zdravotnictví a tak dále, přesně tak. Tak. Jedním třeba z projektů Libereckého kraje za 48 milionů korun je domácnost pro 12 postižených klientů, která vznikne v Novoveském středisku sociálních služeb. Letos v srpnu by měla začít také výstavba domu Jana pro sociální služby v Hodkovicích nad Mohelkou za 22 milionů korun. Jde o chráněné bydlení o 6 pokojích pro 8 osob s pohybovým postižením. Další nový výtah třeba za 7 milionů v budově F v Jedličkově ústavu v Liberci. Je to, myslíte, dostatečné řešení podle vás, nebo by se dali najít další rezervy peněz pro další takové podobné projekty, třeba i na kraji, nejenom v rámci města, ale kraj by mohl vypomáhat i s těmito projekty, což v podstatě jsme byli svědky i v rámci toho, co jsem zmínil. Stanislav Mackovík. No tak samozřejmě s tím musíte pracovat s nějakým objemem peněz, které ten kraj má k dispozici. Samozřejmě podpora toho sociálního bydlení anebo vůbec zajištění fungování takových ústavů jako Jedličkův ústav nebo podobné, tak má jednoznačně pro nás prioritu, protože péče o ty nejvíce postižené, to je to nejdůležitější, co můžeme dělat. A jde jen o to udělat strukturu financování kraje tak, aby to bylo plynulé a aby samozřejmě to zase nebylo zprivatizováno nebo aby se z toho nestal jenom kšeft. Tak jak bohužel se mnohdy stává. To je potom problém, jakým způsobem vpustit podnikatelský sektor do těchto projektů, pokud by z toho neprofitoval, ale v zásadě stát, respektive kraje, potažmo i města by měly investovat nějaké prostředky do toho, aniž by z toho šlo profitovat nějaký zisk, což je v podstatě právě to špatně, co se v tomto sektoru děje v rámci sociálních otázek. Ano, s tím jednoznačně souhlasím, protože jak tady zaznělo, ani zdravotnictví, ani sociální sféra by neměly být předmětem biznisu, to prostě není šroubárna, tam se pečuje o lidi. Ano. A ty peníze by se měly investovat tak, aby prostě to těm lidem přineslo nějaký užitek. Lídr liberecké krajské kandidátky za stranu KSČM Stanislav Mackovík a druhým na kandidátce Jan Koros jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Podíváme se na dopravu. Na Liberecku vzniká a probíhá mnoho uzavírek. Na ně si posvítíme po písničce. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce. Zdravím vás tu opět zpátky. Lídr liberecké krajské kandidátky za stranu KSČM, bývalý poslanec Stanislav Mackovík, stejně tak jako druhý na kandidátce Jan Koros, jsou našimi dnešními hosty u nás na Svobodném vysílači. Pojďme se podívat na dopravu, jak jsme slíbili před písničkou. V červnu zemřeli při dopravních nehodách na silnicích v Libereckém kraji dva lidé. Od začátku roku si nehody v kraji vyžádaly 7 životů. Celkem se v červnu stalo v kraji 384 dopravních nehod. Uzavřený je také třeba frekventovaný Karlovský most přes Jizeru mezi polským Orle a českou osadou Jizerka, to jenom tak mimochodem na okraj na Kořenově. Nicméně, když pohlédneme na síť silnic druhé a třetí třídy, které provozuje kraj. Jak si chcete posvítit na lacinější opravy silnic, aby se za, řekněme, méně peněz opravilo více muziky? Stanislav Mackovík. Tak já jsem už říkal, že v té sociální a zdravotní sféře nesmí to být hlavně o tom zisku pro někoho. Myslím si, že některé projekty jsou předražené, nebo že se prostě nadhodí cena ze začátku, řekne se, že to bude stát 100 milionů a pak se zatleská, že to stojí jenom 50, ale ono už se ze začátku vědělo, že to je nadsazeno a 50 je skutečnost, takže takhle se dělají některé projekty a opticky to vypadá, jak jsme ušetřili, ve skutečnosti už to bylo plánované, že ten zisk. Samozřejmě ty dvojky, trojky jsou velký problém, protože jsou
zátěží pro kraje. Myslím si, že na té dopravní infrastruktuře by měl stát se podílet daleko větším způsobem, ale jsi tady zmínil, já třeba teď nechápu, opravuje se silnice, výjezd, je to rychlostní komunikace z Liberce směrem na Děčín a dost dobře nechápu, proč ředitelství silnice dálnic tam vyhloubilo vlastně tu silnici až zhruba do hloubky půl metru a dělá tam naprosto všechno nové. Ta silnice není tak stará, myslím si, že podobné projekty by měl někdo hodnotit, jestli to je investice účelová, aby se někdo utratili peníze, nebo investice, která skutečně zlepší jízdní podmínky. A já jsem tady zmiňoval, některé ty dvojky, trojky prochází obcemi. Před 8 lety pobíhali starostové s některými novináři po Libereckém kraji a označovali silnice, které byly v dezolátním stavu cedulkama, toto je v majetku Libereckého kraje. No od té doby se nic moc nezměnilo, starostové ani novináři už tam nepobíhají a ty silnice na tom nejsou lépe a mnohé jsou na tom ještě hůř. Řada mostů v Libereckém kraji se v letošním roce zúžila pomocí železobetonových panelů, je tam vždycky kyvadlový jednosměrný provoz. Já si teď vzpomenu asi na 6 lokalit. A další věc, která samozřejmě má obrovský vliv na dopravní obslužnost, je, že se snad neplánuje, co se kdy bude opravovat, protože je tady příliš mnoho subjektů, které zahájí opravu, aniž by si řekli, že vedle opravuje někdo jiný a pak najednou zjistíte, že prostě se nikam nedostanete, protože všechny silnice jsou v rekonstrukci a vy stojíte 2 hodiny na semaforech a na objížďkách, které jsou také rozkopány. Takže myslím si, že tady chybí nějaké systémové plánování a nějaká koordinace těch pohybů a je to, v tom se dobře krade v takovémhle systému. Čím je větší chaos, tím lépe se krade. 3-kilometrový úsek vedoucí na Ještěd z Horního Hanichova na Výpřeš je uzavřený a opravuje se. Také lidé z vesnice, kteří jezdí do Liberce za prací, budou muset objíždět přes Český Dub a Proseč nebo přes Krištofovo údolí a oprava toho úseku stojí 84 milionů korun. Kraj se podařilo získat dotaci. Jak to podle vás ovlivní podnikatele v oblasti, protože vrchol Ještědu je výchozím bodem pro mnoho dalších tras, jsou tu provozovatelé parkovišť, zásobování hotelů, půjčování koloběžek, občerstvení. Ale jak jsem zmínil, i lidé dojíždějící do Liberce za prací, je to citelný zásah, Jan Koros? To je opravdu citelný zásah. Myslím, že na tohle byste se spíš měl zeptat pana hejtmana a ostatních. A jako... Víte co, ta komunikace je... Ona se přece jenom opravit musí, ta komunikace, to je ten problém. Musí, ale nemusí se opravit všechno naraz, to za prvé. A nemusí se opravovat prostě tak, že to vybetonete úplně celý a nalijete tam asfalt prostě, jo. Myslíte, že se tím pádem sníží i kvalita té komunikace v rámci sesuvu půdy určitého, že to bude těžký ten asfalt, ta silnice, se musí nějak zpevnit třeba? Ale jo, tak to se určitě to, tak to je samozřejmě, tak myslím si, že s tím jako se počítalo už od začátku, ale tam je potřeba tu silnici opravit, ale ne takovým způsobem, jako se teď má opravovat. Já si dovolím malinko doplnit. Jo. Když jde do Liberce, tak pokud přijíždíte od Děčína, tak narazíte na tu zúženou dálnici, která se bude opravovat až do konce října 2020. Když přijíždíte do Liberce od Prahy, tak narazíte na další překop za Hodkovicemi, odbočka na Jablonec nad Nisou, do kterého se v podstatě nákladní auto dneska nedostane. Ano, a pak máte uzavřený Ještěd, takže to jsou přístupy do Liberce, takže nejlépe do Liberce jej přes les, protože, a to je o té koordinaci těch oprav, rozkopete všechny hlavní přístupy do Liberce a do Jablonce a tváříte se nadšeně, jak skvěle to řídíte. To je možná právě ten ekvivalent nebo ta metafora s tím hradem, do kterého se také nemůže, protože je tam právě ten most přes ten příkop vzdvižený a v podstatě něco je podobného metaforicky můžeme v rámci i těch silnic vidět. Nicméně nejde pouze ale o Ještěd, jak jste zmínili, protože omezený provoz a uzavírky jsou i směrem na Hodkovice nad Mohelkou, třeba kde se buduje nová křižovatka Rádelský mlýn, rozsáhlou rekonstrukcí prochází také silnice směrem na Chrastavu, potom oprava plynovodu třeba v Jablonci, kvůli čemuž se zrušily zastávky autobusů Jeronýmová a Březová 109. To řešíme. Asi není dobré plánovat tolik uzavírek najednou a nekoordinovat návaznost v postupném opravování, tak aby motoristé nemuseli v každé druhé vesnici nebo městě čelit uzavírkám. V podstatě vás se týkají jenom silnice druhých a třetích tříd jako kraje, ale možná by právě bylo dobré to propojit právě s ŘSD oblasti dálnic anebo právě ty okresní silnice v rámci jednotlivých municipalit, vesnic anebo měst. Jan Koros. No jednoznačně, tak to, co jsi tady vyjmenoval, to nejsou jediné úseky, tak je třeba minulý týden
Když jsem se potřeboval dostat do Boleslavy, tak je rozkopaná vlastně, nebo až do Sobotky, teda ale jsem přes Boleslav, tak byla uzavřená silnice v Jestřebí, tam se taky, tam je taky ta uzavírka, a dál přes, vlastně když jsem přijel přes Mnichovu Hradiště, tak tam se opravuje silnice přes Ralsko, na kterou my už dlouhodobě tlačím, aby se opravila, to už je opravdu x let, ale začalo se opravovat všechno najednou. A de facto ta oprava, můžu říct, že teda mám zkušenosti, že ta firma, která to tam dělá, je to absolutně nekontrolovatelný, není to dobrá oprava, lidé si tam stěžují tím, že jedou, tam jsou hrozně vyfrezované hrany vysoko, takže už hodně lidí tam píchlo pneumatiku. Rozumím, ano. Něco podobného s těmi silnicemi se řeší ve Středočeském kraji. Tam ty vozovky také prochází poměrně četnými opravami. Nicméně Liberečané jsou navíc zmatení ze změn v parkovacím systému. Ve městě loni totiž město zrušilo pronájem parkovacích míst na sídlištích. Jenomže potom se zjistilo, že ta vyhrazená stání byla většinou prázdná a ostatní řidiči, která ta stání neměli objednaná, tak neměli kde parkovat. No a tak radnice zase vyhrazená stání zrušila a teď je zase obnovila, ale budou dvakrát tak dražší, takže za ceduly budou řidiči místo 10 000 platit 20 000 za rok, mimo centrum tedy. Myslíte, že to skutečně usnadňuje šoférům život, takováto překotná opatření bez nějaké jaksi delší koncepce? Samozřejmě radnice musí reflektovat na to, co chtějí lidé, ale přece jenom by měla myslet trošku víc dopředu. Stanislav Mackovík. Tak víte, některé radnice myslí především na tom, aby vydělali, a na tohoto se vydělává poměrně hodně. Vidíme to v celé řadě měst, kdy se koupili pixely s modrou barvou, dali se tam parkovací automaty a nehorázné peníze se vydělávají na tom, kdo tam může parkovat. Mnohdy tam nezaparkujete ani vy, když přijedete jako cizí, a mnohdy mají problém zaparkovat i ty místní, anebo nemají na to, aby si to parkování zaplatili. Já si myslím, že město by mělo být vstřícné pro své obyvatele a nemělo by dělat nepřístupné jednotlivé lokality jenom proto, že chce vydělávat na parkování. Na to ještě tady navážu na jeden zásadní problém. Liberecký kraj má v plánu postavit vedle sídla Libereckého kraje parkovací dům. Nicméně parkovací místa v Liberci jsou zpoplatněná, parkování řádné u vlakového nádraží, autobusového nádraží zcela schází, to jsou náhodná místa, když tam chcete zaparkovat, takže některé priority by se měly přehodnotit a mělo by se skutečně myslet na ty lidi, kteří to auto bezprostředně potřebují, protože ne všichni z Liberce jsou zaměstnáni v Liberce a spousta dalších lidí do Liberce ze zaměstnání přijíždí. Ze silnic se přesuňme na železnici. Lidé například podepisují petici za zachování nádražní budovy v Chotyni z roku 1859 z Liberce do Žitavy a Liberecký kraj usiluje o zapsání této atypické nádražní budovy za historickou památku, čímž by dostala statut ochrany a nemohla by se zbourat. Ta věc šla dokonce až na ministerstvo kultury, teď sice probíhá správní řízení. Myslíte, že se tu historickou nádražní budovu na mezinárodní trati podaří kraji zachovat? Jan Koros. Já si osobně myslím, že ano, ten tlak na to je obrovský a bezesporu ta nádražní budova jako zprvu je nádherná a pak za druhé doopravdy to je jako historicky z části i unikát. Vedle velké rekonstrukce železniční stanice v Jaroměři, která spěje do finále, se třeba aktuálně jedná o rychlejších vlacích mezi Libercem a Hradcem Králové. Chystá se změna organizace železniční trati, třeba ze Dvora Králové nad Labem se do Liberce jezdilo 2 hodiny, teď by to mělo trvat 1,5 hodiny. U osobních vlaků se zruší přestup v Nové Pace, jde tam o ten 8-kilometrový úsek mezi Mostkem na Trutnovsku a Horkami u Staré Paky. Máte třeba nějaké další plány jako KSČM, které byste chtěli přednést na kraji v souvislosti právě se zkvalitněním kolejové dopravy? Jsou tu ještě nějaké další nedostatky? Stanislav Mackovík. No tak my jsme dlouhodobě upozorňovali na problémy, které se týkají bezpečnosti železniční dopravy a poslední období nám dává jenom za pravdu. To znamená, pokud chceme někam jezdit rychleji a s větším počtem dopravců, tak by měli pracit pro všechny stejná pravidla. Já mám informace, že spousta pracovníků, kteří neuspěli u Českých drah, přechází k soukromým dopravcům. Mnozí zaměstnanci Českých drah jezdí pro soukromé dopravce. V podstatě nikdo není schopen to sledovat. A když se podíváte na statistiku železničních nehod jenom v tomto roce, tak je to katastrofální. To znamená, v první řadě by se kraj měl postarat o fungující a bezpečnou železnici. To znamená, to zabezpečení na trati v rámci Libereckého kraje by pro nás byla priorita, abychom se vyhli tomu, co teď sledujeme.
sledujeme v televizi prakticky dvakrát, třikrát týdně. No a pak teprve navazovat na to rozšiřování další dopravy, protože pokud vidíte, že ta síť je přeplněná, že není zabezpečená a umírají tam lidé a vyřazujete tu trať na dny nebo na týdny z provozu, tak si myslím, že to je ta největší ztráta. Nejprve tedy bezpečnou železnici a potom můžeme se bavit dál o urychlování těch tratí, ale zatím si myslím, že ty priority jsou malinko jiné, než třeba má současné vedení Libereckého kraje. Pojďme se dále podívat na zdravotnictví. Dostupná úroveň zubní pohotovosti a lékáren 24 hodin denně, včetně víkendů, zkvalitnění a zrychlení urgentní medicíny. To je to, co hodně lidí trápí. V Liberci byla před několika lety otevřena zubní pohotovost v krajské nemocnici Liberec na Husově ulici. Pak tu máme libereckou dentální SRO se zubní pohotovostí na Soukeném náměstí. Když ale odhledneme od samotného Liberce, jak je to v jiných městech v libereckém regionu, kde je horší situace samozřejmě v oblasti pohotovostí a lékáren? A jak byste se chtěli pokusit ten stav jako KSČM na kraji napravit, pokud byste dostali tu možnost? Ještě asi to je vaše téma, Stanislav Mackovík. No víte, já jsem to už taky zmiňoval. My bychom chtěli v každé okresní, takzvané okresní nemocnici, které my považujeme za páteřní nemocnice v rámci kraje, mít zřízenou zubní pohotovost, tak aby byla dostupná nejen třeba 3 hodiny denně, ale skutečně v ty mimoordinační hodiny, kde ti praktičtí zubní, kde ti zubní lékaři nejsou v práci a někdo s tím zubem má nějaké problémy. To znamená, priorita číslo 1, v každém okrese dostupná zubní pohotovost, dostupná pohotovost i ta praktického lékaře pro dospělé a pro děti, protože my sice v některých nemocnicích máme něco jako, nemáme to emergency, to nemáme ani v jedné, ale máme jako centrální příjmy, ale ty nám fungují tak jako různě a ty čekací doby jsou velmi, velmi dlouhé a když tam přijde někdo s chřipkou, s angínou a pak se střídá s pacienty, kteří mají zlomenou ruku a nebo otevřenou ránu břicha, tak to není úplně to nejlepší. To znamená trošku upravit ten systém, který je zavedený v těch nemocnicích, aby to byla lepší bariérová ochrana, zvláště když mluvíme třeba v návaznosti na COVID-19, aby se, pokud máme ty podmínky v některých nemocnicích, jako třeba Českolipská, aby to byl skutečně centrální příjem a tou cestou budování emergency, jak v krajské, tak té Českolipské nemocnici. A je s podivem, že třeba pravice nám říká, že všechny obchodní společnosti, to je zázrak, který je to nejlepší, co můžeme vymyslet, ale když se podíváme do Jablonce nad Nisou, kde je tedy nemocnice okresního typu, tak to není akciová společnost, to je dokonce příspěvkovka města, je to nemocnice, o které neslyšíme už dlouhá léta nic špatného, co se týče personálního a odborného výkonu. Spousta dalších nemocnic s obchodními společnostmi jsou, víceméně oni sice vykazují zisk, na druhou stranu potřebuji upozornit na to, že sice mají zisk za uplynulé období, nicméně také vykazují nedostatek lékařů a sester. Takže když si vezmete, že byste ty sestry a lékaře zaplatil, tak už v zisku nejste, protože ty ušetřené peníze jsou ty platy těch, které nemáte. Takže to zdravotnictví má celou řadu problémů. Záchranná služba jezdí na nízkoprahové věci, to znamená, to, co by měl řešit obvodní lékař, tak musí řešit záchranka, což stojí násobkem. Ale bohužel to je věc, se kterou si neumí poradit ani zákonodárci. Já jsem byl účasten jednání, které bylo svoláno v poslanecké sněmovně, kde měli přijít zástupci praktických lékařů, bylo tam ministerstvo, byly tam pojišťovny, ale ti zástupci praktických lékařů na to jednání nepřišli, protože my jsme chtěli po praktických lékařích, aby skutečně dělali to, co slibovali v 90. letech, to znamená takzvané rodinné lékaře, ale zkuste v pátek v 10 sehnat praktického lékaře v jeho ordinaci. Nejlepší výmluva je, že je u jiného pacienta a my víme, že u jiného pacienta není. Ještě v rámci toho zdravotnictví takový drobný odskok, mimochodem, to mě tak vytanulo na mysli, když jsem tu zmínil to Soukené náměstí v dolní části Liberce vedle obchodního centra Forum, tak tady se město Liberec rozhodlo zrušit polovinu laviček, takže ze 63 laviček jich tam zůstalo jenom 34. Dřív se tam měnila velkoformátová dlažba za štípanou žilovou kostku. Jenom taková podotázka, proč to dělají, proboha, jaký to má smysl? Podle vás Soukenému náměstí se také přezdívá lavičkové. Lidé jsou zvyklí si tam odpočinout, sednout, posadit se tam. Proč to dělají, Jan Koros? No tak zřejmě nikdo nic zadarmo nedělá, tak zřejmě asi proto to bylo absolutně nedomyšlené, ty lavičky. Prostě to je přesně ono, že některé ty města pořád nemají městského architekta například. Jo, to je obrovský problém, který by se měl zabývat jak funkčností těch ploch, a jak reálným využitím a měli při těchto příležitostech pomáhat, taky už dlouhodobě v některých městech navrhujeme tuto pozici zřídit.
Já bych si k tomu dovolil, víte, něco, nějaké peníze se utratily za výstavbu těch laviček a teď se budou utrácet peníze za to, že se ty lavičky zbourají. Zase na tom přesně, někdo dělá. Přesně tak, na to jsem právě narážel v souvislosti s tím, co jsem zmínil, ale zpátky ke zdravotnictví, k nemocnicím. Třeba nemocnice s poliklinikou v České Lípě modernizuje za 18 milionů chirurgické oddělení se 60 lůžky, dříve modernizovala gynekologicko-porodnické oddělení a Liberecký kraj třeba podepsal v roce 2016 s Českolipskou nemocnicí smlouvu, která nemocnici zajistila na dalších 5 let každoročně 30 milionů na plánované investice a další smlouvu teď na 8 let každoročně 40 milionů korun. Zasluhují krajské nemocnice na Liberecku zvýšenou péči směrem k modernizaci, nebo myslíte, že současný stav je více či méně dostačující? My jsme to řešili právě ty okresní nemocnice, zubní pohotovosti, které tam nejsou mimo ordinační doby a tak dále, ale co s těmi krajskými nemocnicemi? Stanislav Mackovík. Tak ty nemocnice, které skutečně má pod sebou Liberecký kraj, tak jsou dvě, a to je ta Českolipská a Liberecká. Ty ostatní prostě mají jiného vlastníka a kraj může participovat třeba na zajištění té pohotovosti u těch ostatních, ale každopádně jak Liberecká nemocnice, tak Českolipská si zaslouží další investice, protože to, že má Českolipská nemocnice hezký kabát, ale když byste šel po těch technologiích uvnitř, tak skutečně tam si myslím, že ještě těch 150-200 milionů by se dalo investovat, aby ta nemocnice měla zajištěné nové rozvody, nové topení, nový přívod vody. To jsou všechno věci, které samozřejmě ovlivňují chod té nemocnice a poskytování péče. A už vlastně druhé volební období starostové mluví v té předvolební kampani o výstavbě nemocnice krajské v Liberci, o novém pavilonu. My to celou tu dobu podporujeme, doufám, že teda to další volební období ještě k té výstavbě dojde. Chtěl bych vzít za slovo, já jsem před 3 lety poslanec za ANO, pan Pekas, tím povoláním Pekas, který je teď poslanec, slibovalo, že se žene od pana Babiše miliardu na postavení krajské nemocnice v Liberci, nic takového se nestalo. Když jsem já na Facebooku napsal, že prostě to nevidím jako schůdné řešení, že on to určitě neovlivní, tak se mi lidi smáli, že ať ho nechá. Takže 3 roky, 4 roky jsou pryč, nemocnice stále, teď se začala bourat teda ta stará budova, kde má stát to nové, ale ta nemocnice prostě ty peníze na její výstavbu zatím nemá v celém objemu a Liberecký kraj je schání. Pro nás je zdravotnictví opravdu priorita. Je potřeba postavit nový pavilon v krajské nemocnici, je potřeba doplnit zdravotnický personál, v České Lípě chybí 10 let. Nejlépe by bylo, kdyby se dalších 10 lékařů doplnilo ještě po té kvalifikační stránce a samozřejmě všude nedostatek sester, ale na druhou stranu, když jsem se ptal na hejtmana už několikrát na zastupitelstvu ptal, jak nám dá platy sester v těch dvou akciových společnostech nemocnic, které patří Libereckému kraji, tak mi vždycky přišla odpověď, že si zeptáme té akciovky, protože on to zveřejňovat nemůže, protože to je obchodní společnost a on ty přístupy nemá. Na druhou stranu se do všech jednání té akciovky nechá volit, takže takhle vypadá v reálu přístup k informacím, když volíte voleného zástupce do té obchodní společnosti. Pokud někdy budou dělat sestry za 20 tisíc nebo 23, 25 tisíc hrubého, tak se prostě nedivme, že v té nemocnici ty sestry nejsou. Hovoří lídr Liberecké krajské kandidátky za stranu KSČM bývalý poslanec Stanislav Mackovík a druhý na kandidátce Libereckého kraje Jan Koros. Ti jsou hosty u nás na svobodném vysílači, od mikrofonu a zdraví Vítek. Po písnice pokračujeme dále. Příjemný večer. Lídr Liberecké krajské kandidátky za stranu KSČM bývalý poslanec Stanislav Mackovík a druhý na kandidátce Jan Koros jsou stále našimi hosty, zůstávají na svobodném vysílači, od mikrofonu a zdraví Vítek. Pojďme se podívat na školství. Dostatek kapacit ve školkách a školách jen v samotném Liberci je 20 městských škol. Viděli jsme třeba školku v Jablonci nad Nisou u 5 veverek, která musela být zavřena, protože jedno dítě bylo pozitivně identifikované na koronavirus. Má kraj nějaké možnosti, jak rodičům usnadnit těžké období, aby ho snáze i překonali v rámci škol a školek? Jan Koros. Tak tohle je přesně to, že my jsme jako kraj, a ne jako kraj, ale jako stát nepřipraveni na nějaké mimořádné události. To školství je k tomu doopravdy úžasným příkladem. Tady se měly školky budovat už dávno, prostě byly statistiky, které odhadovaly, že školky nebudou stačit, nestačí, teď se zase divíme. Co se týká naší připravenosti, jak už jsem zmínil, zrušená byla branná výchova, prostě ty děti nejsou připraveni na nic, jo, a potom tady jsou různé příspěvky, aby rodiče mohli s těmi dětmi vůbec zůstat domů a to poškozuje ekonomiku. Což samozřejmě v tu dobu bylo jako vhodné řešení, ale taky částečně tomuhle jsme mohli i zabránit.
Když docházelo ke slabšímu poklesu křivky porodnosti, tak se školky rušily a potom najednou jsme překvapeni s práskem, protože my ty školky vlastně nemáme, nebo školy, když dochází k posílení porodnosti. Některé školy se celkem osobitě a svérázně vypořádaly s vysvědčením, protože nesouhlasili s hodnocením dětí za druhé pololetí, protože byly školy 2 měsíce zavřené. Třeba základní škola Husova v Liberci přelepila vysvědčení nálepkou Společně jsme to zvládli, čímž vyjádřili jejich protest. Nespokojená byla také základní škola 5. května v Liberci, ale zase třeba Jablonec schválil návrh udělit zvláštní odměny ředitelům škol, kteří nechali školy otevřené během nouzového stavu a pečovali o ty děti. Myslíte, že školy na Liberecku zvládly tu zátěž po celou dobu koronakrize? Stanislav Mackovík. Tak já si myslím, že v tom hodnocení musím říct, že to byla obrovská práce především těch pedagogů, kteří museli učit na dálku. Chtělo to určitou zátěž i od rodičů a samozřejmě chtělo to i určitý zodpovědný přístup od těch dětí. Uvědomme si, že nikdy předtím se tady takto vzdáleně neučilo, že nikdo nikdy předtím nemusel tuhle tu problematiku řešit. Pokud některá škola si na truc přelepí vysvědčení nějakým nápisem, že Společně jsme to zvládli, místo toho, aby šla podle metodického pokynu nebo nějakého pokynu ministerstva, tak si myslím, že to je spíš už politika než škola nebo než školství. A pokud víme, tak školství by mělo být apolitické, ale bohužel vnímáme to tak, že někteří ve školství stále tu ideologii hledají a bez ní neudělají ani krok. Já si myslím, že skutečně ta doba nouzového stavu ze strany učitelů, pedagogů, že byla zvládnutá, a ještě navíc uvědomme si, to vyučování probíhalo zcela bez nějakých standardů, tam nebylo řečeno, jak má probíhat, každý má jiné vybavení, jiné počítače, takže bylo to podle mě velmi náročné a je dobře, že někde mají rozum a skutečně dokázali ty učitele odměnit a myslím si, že byla šance i těm žákům ty známky nějakým způsobem relevantně přisoudit za to období, kdy nechodili běžně do školy. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru, podívejme se na udržování kulturních a přírodních památek v kraji. Na Liberecku se třeba nachází známý hrad Bezděz, pod kterým teď kvete mák a vytváří tu nekonečný červeno-bílý koberec v tomto Máchově kraji. Hrad Kost v Českém ráji, hrad a zámek ve Frýdlantu, zámek v Doxech, tam nedávno otevřeli nový prohlídkový okruh nebo vysílač a hotel ještě, i když se tam lidé dostanou jenom pěšky nebo lanovkou, o to jsme už mluvili. Jaká je vaše představa v tomto odvětví, protože více turistů, aktuálně spíše Čechů po koronakrizi než cizinců, znamená oživení kraje, více peněz do kraje, více pracovních příležitostí. Plánujete řešit i tuto otázku nějakým způsobem na kraji, Jan Koros? Jednoznačně. Tady je problém ten, že trošku někteří politici tohle to spíš vytváří. Víte, teď, když se kouknete na návštěvnost těch zámků, tak v některých místech je rekordní. Například v Zákupech, já jsem zrovna v Zákupech předevčírem byl a ptal jsem se paní pokladní a ona říkala, že tolik turistů nikdy neměli. Takže si myslím, že z části se tohle to trošku jako demagogizuje, ale to, co je důležité, tak je potřeba udržet tu návštěvnost mimo Liberecký kraj. Jo? Protože my jsme byli hodně závislí třeba na zahraničních turistech, ale přeci jenom ohledně těch hradů, zámků, ty zahraniční turisté přeci jenom netvoří nějaké obrovské sumárum. Jsou to spíše lidé z jiných krajů a je potřeba nastavit takovou reklamu tohoto, aby se zviditelně ty místa v Libereckém kraji a ne ty osoby, jako to v současnosti je. A co se týká ještě těch hradů a zámků, je taky podstatné, aby tyhle ty kulturní dědictví z dob minulých zůstaly státní, což v současnosti můžeme vidět obrovské boje jako Opočno a tak dále a tak dále. Je potřeba tohle to udržet státní ve veřejné moci, ale podle toho by se také měly držet nějaké finanční příspěvky a finanční, když to řeknu, vstupné, aby to bylo přístupné doopravdy každému, protože tohle je prostě historické memento, které by mělo zůstat prostě nás všech. Ano, o tom jsme právě hovořili v souvislosti s tím podnikáním a s firmami, že státní firmy se nechají vyhladovět a potom se prodají za pakatel a pak najednou začnou zázračně profitovat. Něco podobného právě by to bylo s těmi památkami, které by se nechaly
také vyhladovět, nechali by se chátrat, pak by se říkalo, že stát se o to nestará, prodali by se a najednou by se začali opravovat a byl by ten zázrak v rámci jejich jaksi profitu. Můžeme připomenout třeba hrad Valdštejn na Turnovsku, který připravil výstavu připomínající rod Valdštejnů, nebo třeba nově Ralsko a kaskáda hračanských rybníků, kudy vedou lesní a turistické cesty, dál lokality třeba venkovského typu, třeba Náhlov směrem k Osečné, nebo kdo chce za zvířaty, tak v Ralsku třeba Obražidlov, nebo samotná stráž pod Ralskem, plavecký a sportovní areál, nebo okolí bývalého vojenského újezdu, zámek Wartenberg na severní okraji stráže. Těch možností, kam se vypravit na Liberecku, je skutečně celá řada. Nebo třeba v Krkonoších vstoupila v platnost nová zonace, aby se vymezila nová čtyřiklidová území, jednoklidové území je v hřebenových částech Krkonoš a další dvě na vrcholech Světlé hory a Černé hory. Ale taky se tu mění značení cyklotras. Myslíte, že se dokonce prázdnin návštěvnost v Krkonoších třeba nebo v Jizerských horách zvedne, jak jsme o tom hovořili už dříve, Stanislav Mackovík? Tak já si dovolím trošku z vlastní zkušenosti, když jsem působil na záchranné službě, tak z toho budu vycházet. Pokud bude hezké počasí a přijdou třeba tropické teploty, tak návštěvnost Krkonoš a Jizerek je vždycky vyšší. Pokud prší, jsou bouřky, tak v těch letních obdobích prostě ta návštěvnost těch horských lokalit se snižuje. Uh-huh. Já to vím z těch statistik, když prostě bylo krásně, tak nám rostla úrazovost, když bylo ošklivé počasí a zima, tak ta úrazovost v létě byla výrazně nižší. Takže to je taková jeden postřeh, ale důležitá věc je, že pokud budujeme přístupové cesty na ty různé památky, pokud budujeme cyklostezky, tak samozřejmě bychom měli zároveň myslet i na to zázemí, tak aby prostě ti lidé měli možnost se někde občerstvit, aby to nebylo jen jako zase investice pro investici, umoření peněz a tím to končí. Já si myslím, že se udělalo hodně, ale že jsou tady poměrně velké rezervy. Na druhou stranu také znám cyklostezku, kdy se do borového lesa prostě nalil asfalt a vybudovala se tam několika kilometrová cyklostezka olejnovaná bílou čárou, to si zrovna nemyslím, že ukázka, je to kousek od Mimoně, tak to si zrovna nemyslím, že je dobrá investice a dobrý nápad, ale takhle by se prostě k přírodě přistupovat nemělo. Můžeme třeba zmínit klenot a rodinné stříbro Libereckou botanickou zahradu, která za posledních 30 let skutečně rozkvetla pod správcovstvím botanika Miloslava Studničky. V té funkci on v podstatě přežil 6 libereckých primátorů. Tak třeba i do té zahrady bychom mohli posluchače přilákat v Liberci, pokud si samozřejmě autem dostanou do Liberce v rámci těch všech uzavírek. Stejně třeba jako do Liberecké zoo, která má o polovinu méně návštěvníků než minulý rok, ta letos hospodaří se 125 miliony korun. Polovinu si musí vydělat sama. Liberecký kraj odsouhlasil už 10 milionů korun v rámci zoologické zahrady, aby kompenzoval ztráty. Je to dost podle vás, nebo by kraj měl více věnovat peněz, nebo nemůže na úkor jiných projektů a omezeného rozpočtu? Jan Koros. No tak do zoologický doopravdy doporučuji, hlavně abyste tam zaparkoval teda, jo? Toho bych se bál. Ale vede tam teda tramvaj, jo, od vlakového nádraží. Ale nemyslím si, že ty peníze, víte co, tady je důležité si říct na začátku, co s těma penězma chcete dělat. Jo, potom, když máte nějaký konkrétní plán. Podle mýho názoru 10 milionů, no tak 10 milionů, jako, já nevím, no. Nezdá se mi to jako nějaká relevantní částka na nějaký obrovský reklamy, na nějaký podporu, na nějakou podporu, na nějaký oživení. Prostě ať jasně Liberecký kraj napíše k čemu, proč, jak, co má ta zoologická nebo botanická zahrada v podstatě udělat. A tak to by se měly podporovat všechny tyhle ty veřejné podpory. Máme léto, většina přírodních koupališť jsou na Liberecku otevřená. Koupaliště v Novém Městě pod Smrkem v podhůří Jizerských hor, kde se zlepšila kvalita vody, už je tam voda čistá. Ale třeba přírodní koupaliště v Chrastavě má nejhorší kvalitu vody, stupně 4, což označujeme nevhodné ke koupání. Také Jablonecká přehrada Mšeno je na tom bídně, ale dokonce i Máchovo jezero u Dox. Hygienici označují stupněm 3, což znamená nedoporučují, aby se tu lidé koupali, zejména tedy těhotné ženy, děti nebo alergici, a lidé by se měli po koupání osprchovat. Tady vzniká ten nový lesopark na Lázeňském vrchu ve Starých Splavech u toho Máchova jezera. Myslíte, že by se měl kraj zaměřit třeba i na zlepšování kvality vodních ploch, což samozřejmě také trochu rozhýbe drobné podnikání v okolí těch koupališť a další zázemí? Stanislav Mackovík.
No tak podívejte se, jistě kraj může participovat třeba i finančně nad zajištěním chodu některých rekreačních zařízení a na čistotě vody, nicméně vždycky jde o to, čí ten který rybník, koupaliště je, komu vlastně patří. V našem Libereckém kraji jsou to přehrady v Jizerských horách nebo Máchovo jezero. Někde máme povolené koupání v těch přehradách, někde není. Máchovo jezero je dlouhodobý problém. Tam si myslím, že je potřeba nějaké zásadní řešení, které asi nevyřeší samo město, ale nevyřeší ho ani kraj, protože těch pokusů za posledních 20 let bylo několik a ta voda je tam, asi říct, každý rok špatná. A pokud jde o ty menší koupaliště, které jsou v gestci měst, no tak ta města by se především měla definovat, proč, co je ta příčina, souvislost toho, že ta voda tam je opakovaně špatná a že se nedaří udržet jí tak, aby tam ti lidé mohli trávit volný čas. Takže je to vždycky o těch prioritách, o tom plánování, které nám někdo dává jakoby za zlé, ale když si nic nenaplánujete, tak pak jenom s křížkem po funu se přijdete a řekne, máme tady problém, ale v srpnu už ho nevyřešíme, protože za chvíli už zase bude sněžit. Přesně tak. Ani v oblíbených horských střediscích v Jizerských horách a Krkonoších, třeba Harachov nebo Rokytnice nad Jizerou v Českém ráji nebo u Máchova jezera, nebyly hotely a kempy zaplněné jako v minulých letech. Lidé ale po uvolnění opatření vyrážejí hromadně do Česka. Čemu přičítáte ten menší zájem o rekreační místa na Liberecku? Hory jsou poloprázdné, lidi v hotelích nemají také příliš jaksi plno. Jan Koros, vy jste vlastně zmiňoval, že ta opatření vznikají právě proto, že lidé jednak tedy vyčkávají a jednak je to určitým způsobem demagogizace, protože některé ty hotely jsou plné, zase třeba Rušnoje v autokempu Sedmi horky v Českém ráji, navíc do Libereckých lázní se začínají vracet i němečtí turisté, například lázně Libverda ve Frýdlantském výběžku, lázně Kundratice v Osečné, tak ne všude je ta situace zcela beznadějná. Asi lidé asi vyčkávají na poslední chvíli, rozhodují se podle počasí, jak říkal Stanislav Mackovík, a spíše než pobyty volí zřejmě výlety. Myslíte, že i s obnovou návštěvnosti pomohly státem dotované poukazy například, Jan Koros? Tak z části je to možné, ale tady je důležité se zamyslet nad tím, kde ty lidé na tu dovolenou mají vzít. Jo, když tam stojí sýr smažený 250 Kč v některých těch oblastech, tak se nemůžete zase na jednu stranu divit, to za prvé. A za druhé, Liberský kraj, jako já jsem patriot, to je to nádherný kraj, ale s tím cestovním ruchem, já bych řekl, že měl vždycky trošku problémy, jo, oni všichni říkají Krkonoše, no a jakoby ty, podle mýho názoru, už ty z nejkrásnějších jsou v části toho Královéhradeckého kraje, ale samozřejmě je potřeba brát to komplexně a už jenom tady s tímto je potřeba spolupracovat i s okolními kraji, tak jak se to v současnosti příliš moc neděje. Když jsem tu zmínil známé horské středisko Rokytnici nad Jizerou, tak tam na další 3 roky zakázali cokoliv stavět, chtějí totiž propojit lyžařské areály a jsou tu vzácné přírodní lokality, které chtějí zachovat, než stavět rekreační objekty. Ale zpět k těm letním radovánkám, koupání je mezi Čechy velmi frekventované, populární v letních měsících, samozřejmě ale sníženou průhlednost, což značí mírné znečištění, mají třeba rybník Bažantník u kempu v Sedmi horkách, který jsem tu zmínil, v Českém ráji, koupaliště v Zákupech a v Nedamově u Dubé na Českolipsku. Myslíte, že by stálo za to nějak, řekněme, chemicky ošetřovat vodní plochy, aby nadále nedocházelo ke zhoršování kvality vody, nebo je asi nejlepší to ponechat, řekněme, svému přirozenému průběhu, tak jak se s tím vypořádají právě buď vlastníci těch rybníků, anebo pokud to vlastní města, tak ponechat to celá v režii těch měst. Stanislav Mackovík. Tak já si myslím, že v první řadě by to měla být analýza, co je příčinou toho, že ta voda v těch jednotlivých areálech, kde se lidé mají koupat, čím to je, že ta voda se kazí. To znamená vydefinovat tu příčinu a pak samozřejmě hledat řešení. Neviděl bych to tím, že tam budeme lít za každou cenu chemii, která asi moc nepomůže, možná jiný přístup, nějaké přírodní čištění nebo něco, co tu přírodu nezatíží, ale vždycky ten vlastník nebo ten, komu to koupaliště nebo ten rybník patří, tak by se měl zajímat o to, proč tenhle ten problém tam opakovaně má. Ty lokality, které jste tady jmenoval, tak to mají opakovaně a je potřeba prostě najít tu chybu a pak teda nějakým způsobem přijít, říct a pak si myslím, že i ten kraj může zafinancovat, pokud to bude smysluplná akce, která skutečně jednou provždy třeba vyřeší ten problém.
Když se bavíme o vodě, řeší nějak kraj koncepčně otázku boje se suchem? Všichni to známe, když zaprší, voda steče do kanalizací a potom odteče pryč. Lidé mají pocit, že když prší v rámci třeba července nejdeštivějšího měsíce za posledních 60 let, tak se nám sucho vyhýbá. Ale bohužel opak je pravdou. Třeba na nádvoří radnice v České Lípě vybudovali nádrž o objemu 5000 litrů na zachytávání dešťové vody, protože Českolipsko, a to málo kdo z nás třeba ví, Českolipsko patří k nejpostiženějším oblastem, které se potýkají se suchem. Ale to jsou víceméně individuální záchranné práce, řekli bychom. Jak uchopit tu otázku boje se suchem z pozice kraje? Protože například vědci Technické univerzity v Liberci chtějí zmapovat zaniklé vodní prvky v kraji a přispět k jejich obnově. Jde o zmizelé vodoteče, rybníky, tůně a mokřady. Do projektu se zapojuje i kraj. Podporujete jako KSČM na kraji takovéto projekty? Myslíte, že to citelně úbytek vody zastaví? Jan Koros. Já jsem na ten projekt koukal, ono se to děje na té katedře, na který já zrovna studuju. Českolipsko je doopravdy jednou z nejzasaženějších oblastí a je tady potřeba říct, čím to je. To je, mě nesmírně potěšil například příspěvek pana doktora Bohumíra Janského, nebo pana profesora Bohumíra Janského, to je vlastně objevitel Amazonky, náš Čech. A on jasně řekl, že bychom se měli poučit z 50. let, kdy naši předci budovali remízky, budovali malé nádrže a tak dále. Tohle je potřeba, protože to sucho je drastické, teď teďkon teda to vypadá, že když vláda začala bojovat se suchem, tak začalo radši pršet teda, ale jako pořád ta situace je velice komplikovaná. Může se to vyřešit stavbou jak menších přehrad, tak zachováváním orné půdy, která je v současnosti degradována. Například 80 000 hektarů zmizelo od roku 89 až po současnost, což je naprosto obrovské číslo. A i s tím řešením může být například ve městech, mohou být například ve městech rovné střechy, mohou tam být i menší remízky kolem, mohou tam být menší jezírka, tak jak tomu bylo dříve. A potom po roce 89, když se začaly rozprodávat půdy, tak si tam každý soukromník začal dělat, co chce. Předtím vědci z univerzit zkoumali vodní zdroje v česko-německém příhraničí. Vznikl online atlas pramenů Lužických, Jizerských a Žitavských hor, který mapuje více než 40 pramenů. Zlepšila se ta otázka sucha na Liberecku vlivem i třeba takových projektů, Stanislav Mackovík? No víte, jenom zmapování těch lokalit, kde mám jako vodoteč, to nestačí. Velmi často se tady akcentuje momentální problém v rámci Libereckého kraje, a to je nedaleká elektrárna Turov na polském území, kdy vlastně hrozí, že nám zmizí z těch příhraničních českých obcí spodní voda a vlastně zatíží to ty oblasti, protože samozřejmě rostlinstvo na tom nebude nejlépe a samozřejmě i obyvatelé v těch lokalitách na tom nebudou nejlépe a bude muset řešit dodávky pitné vody. Na druhou stranu, když se o tom bavíme, tak ale musím poukázat, že sice teď tady politici a především starostové mluví o tom, jak těžba v Turově ohrožuje naše obce. Na druhou stranu, ještě před 6-7 lety ti též starostové vymýšleli, že z Turova povede až do Liberce teplovod, jsou to taková teplá voda, ze kterou se tady Liberec bude ohřívat, a nějakým nevadilo, že se zvýší těžba právě v tom dole. To znamená, něco je tady najednou jinak, a byť jsou to stejná jména, která tehdy podporovala zvýšení těžby a zatížení té celé lokality, že by vlastně z toho polského území až do Liberce vedl nějaký parovod, tak to jim nevadilo najednou teď vychytralé, když jsou v politice a chtějí se udržet, tak říkají, že je to špatně, že v Turově se chce těžit. Z těch problémů je celá řada, ale je to zase o tom, jestli stát má nějakou politiku rozvoje vodního hospodářství. Uvědomme si, že jsme dodavatele vodních toků privatizovali, že jsme privatizovali zdroje vody. To jsou všechno věci, které jsou špatně, a pak se nemůžeme divit, že nám ta voda začíná chybět. Všude v Česku se řeší, že je půda tvrdá, skoro natělá, tu vodu nevsákne a někde jenom trochu více zaprší a stále častěji jsme svědky bleskových záplav takzvaných. A podobné záplavy jsme zaznamenali na Frýdlansku například nejvíce v sobotu 20. června, třeba na Bílém potoku nebo řeky Snědá a Řasnice. Největší škody voda napáchala v areálu firmy Cenvin v Černousích a také v Jizersko-horském technickém muzeu v Bílém potoce. Škody byly vyčíslené na 47 milionů korun. Po
Zemlely se i některé mosty, například v havarijním stavu je třeba hraniční most v Hrádku nad Nisou, který je uzavřený. Plánuje kraj postiženým omlastem nějak pomoci i díky zhoršené situaci po koronakrizi, kdy už i tak je nouze o takovéto projekty a o finanční prostředky, které se musí vynakládat i na tyto opravy, které by se musely vynaložit, i kdyby ta koronakrize nenastala. Jan Koros. Já předpokládám, že teď konstantně vedení kraje o tom bude jenom hodně mluvit, ale jako myslím si, že tohle to bude spíš věcí až příštího krajského zastupitelstva v novém složení. Myslím si, že teď už s tím jako nic moc neudělají. Posledních několik otázek. V Libereckém kraji povede hnutí ANO do podzimních krajských voleb znovu náměstkyně hejtmana a českolipská starostka Jitka Wolfová. Když budeme hodnotit ryze pragmaticky, jaké očekáváte šance na úspěch vy jako komunisté? Obáváte se třeba vysokého náskoku na Liberecku právě zmíněného hnutí ANO? Česká Lípa asi ideální bude, když na to poví nejprve Jan Koros. No tak... Víte co, já si myslím, že hnutí ANO v tom Libereckém kraji příliš neuspěje. Jo? Jitka Wolfová jako jednoznačně jako starostka bych řekl, že jedna z těch schopnějších, kteří tam od roku 89 sedí, ale je to starostka, teďkonc je náměstkyně hejtmana a už tak nestíhá svoji práci. Teďkonc si vemte, že by se stala hejtmankou, jako neumím si to příliš představit, jo, podle mě je to sice energetická žena, ale tohle to nemůže zvládnout nikdo. Co se týká hnutího, ano, když se kouknete na ty další další kandidáty, tak například čtvrtý je pan místostarosta Brož, který je taky místostarostou České Lípy teda. A pan místostarosta Brož má skvělou taktiku řešení problémů. Například my, když jsme 15. června zorganizovali proti akci vlastivědného sdružení Českolipského muzea, kteří připomínali odsun Němců, tak my jsme tam přišli jako komunisté, bylo nás krapátek víc než jich, něco přes 35, a pan místostarosta Brož, když nás viděl, tak se obrátila tak zpátky na radnici. Takže myslím si, že tito lidé úplně nemají jako do krajského, doufám teda aspoň v to, že takový lidé se do krajského zastupitelstva nedostanou, kteří se aspoň neumí stát za svým názorem. Do voleb vedla Wolfová ANO v Libereckém kraji už před 4 lety, kdy hnutí skončilo druhé a v zastupitelstvu získalo 9 mandátů ze 45. Není to pro vás velká výzva a zároveň varování, že je třeba skutečně zabrat přes to léto, Stanislav Mackovík? No tak výzva to samozřejmě je, ale potřeba si uvědomit, že lidé by měli hodnotit politika podle toho, co říká, podle toho, co dělá. Já když si vemu jak starosty, tak hnutí ANO se určitě poveze na vlně toho populismu, protože všichni se spojili a útočí na šéfa hnutí pana Babiše. No a na tom se vezou i ty krajské kandidátky, na tom jeho úspěchu. Na druhou stranu, já jsem tady upozornil, je nutné porovnávat, co ti lidé říkají, co dělají. Jak starostové, tak hnutí ANO říkalo, že by se neměli duplovat funkce. Paní Wolfová stíhá dělat náměstkyni hejtmana, stíhá se starat o celou Českou Lípu a takových jakoby provázaností u politiků je tam celá řada. Mnozí starostové říkali, že nebudou dělat dvě funkce a s radostí dělají klidně i tři, takže ono něco jiného se slibuje, něco jiného se pak dělá. Buďme střízliví, ANO na tom populismu asi ještě chvíli pojede a když se podívám na poslední hlasování ze zastupitelstva, kde někteří členové ANO hlasovali nohama, aby prošel záměr starostů, se kterým nesouhlasili, tak si dělají taková zadní vrátka, aby zase mohli se usednout do koalice třeba s tou ODSkou a s těmi starosty, takže ono to ANO je trošku jiné třeba v poslanecké sněmovně a trošku jiné bude asi v těch krajích. Rozumím na té místní úrovni. Před 4 lety volby vyhrálo uskupení Starostové pro Liberecký kraj, kterému dala hlas téměř třetina voličů a získala 18 míst v zastupitelstvu v kraji. Teď vládne koalice Starostů pro Liberecký kraj s ANO, ČSSD a ODS, která má dohromady 35 mandátů. Jak bude probíhat volební kampaň ve vašem regionu, jaké chystáte akce přes léto? Jednoduše, co budete dělat pro to, aby byl ten váš výsledek lepší než před 4 lety? Jan Koros.
No tak samozřejmě mám naplánovanou už tuto chvíli mnoho akcí. Jsou buď historického rázu, připomínky například v Holenech, kde se konala 28. srpna 1938 největší antifašistická demonstrace. Dále budeme mít připomínky Mnichovské dohody. Budeme mít například v České Lípě rozloučení s létem, to vychází na 25. září, kde by měl být i meeting. Budeme se pohybovat po ulicích, po městech, budeme mít takzvanou štafetu, kdy budeme objíždět různá města, budeme přesvědčovat lidi, proč by nás měli volit, proč jsme tou alternativnou a v současnosti jedinou schopnou opozicí, která na kraji je, a tak dále. Akcí máme doopravdy dost, všechny akce můžete sledovat na našem krajském Facebooku, kde budeme přidávat jak fotky, tak i vás budeme včas informovat o tom, jaké krajské akce a kde krajské akce budou. Stanislav Mackovík, vaše poslední slovo, vy zřejmě pojedete určitě jako tým, to znamená, pojedete všichni v rámci pohybování se po jednotlivých městech kraje. Tak bude to i tým, budou to samozřejmě i jednotlivé věci, protože tím, že tady byl nouzový stav, tak samozřejmě ta volební předvolební kampaň se trošku změnila oproti jiným letům, tak jak to pozoruji. Bude to hlavně o té komunikaci s lidmi, aby nás poslouchali, protože uvědomme si, že jsme v situaci, kdy je vedena obrovská antikomunistická kampaň. Když se podíváte do médií, když se podíváte na Facebook, když se podíváte na různé webové stránky, tak dneska do nás kopne každý fašista, fašismus tady přestává vadit, každý zloděj, každý mafián útočí na komunisty, takže je to velmi těžké v téhleté době prosadit zdravý rozum, ale věřím tomu, že se snad najdou lidé, kteří opravdu ještě mají svůj vlastní mozek a nejsou stádem, tak aby k těm volbám přišli a dali hlas opravdu jediné levicové straně, která tady je v České republice. To je právě jeden z těch důvodů, proč my jako Svobodný vysílač s vámi děláme sérii rozhovorů nebo cykly rozhovorů v rámci kampaně do krajských voleb tento rok. Tak doufáme, že vás, milí posluchači, přesvědčili kandidáti za KSČM v Libereckém kraji, že se třeba oni stanou těmi vašimi favority, kterým 2. a 3. října tento rok věnujete váš hlas. To by bylo všechno, náš čas vypršel, nám tedy hodiny fungují, na rozdíl třeba od Tanvaldu, kde jsou hodiny umístěné na věži kostela svatého Františka z Assisi, které nefungují, ale budou se prý letos opravovat. A my naštěstí máme svoje hodiny, hodinky, takže my se orientujeme nejenom v čase, ale snad se orientujeme i v politice, nejenom my, ale hlavně kandidáti KSČM v Libereckém kraji, kteří byli našimi hosty. Tedy lídr liberecké krajské kandidátky za stranu KSČM Stanislav Mackovík, bývalý poslanec, stejně tak jako druhý na kandidátce Jan Koros, kteří byli našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Ať se vám daří, pánové, dávajte na sebe přes léto pozor, ať se vyhnete koroně nebo třeba i podnutí včely. Nejenom vy a naši posluchači, jako nedávno třeba v Turnově na hřbitově na Mariánském náměstí, kde se usadil roj včel a poradit si s ním museli až hasiči. Takže ať se vám včely i další nebezpečný hmyz vyhnou během celého léta. To vám přejeme my ze Svobodného vysílače spolu s našimi hosty kandidáty KSČM z Libereckého kraje. Tedy ještě jednou Stanislav Mackovík. Pane Mackovíku, děkujeme. Hezký večer. Taky děkuju a hezký večer. A Jan Koros, taky držíme palce a mějte se hezky. Děkuju, vy taky. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte i na náš YouTubeový kanál, kde prosím klikněte v pravé horní části obrazovky na tlačítko odebírat, abyste odebírali tento kanál, anebo pokud chcete i na symbol zvonečku, což vám zajistí to, že budete upozorňováni na nové pořady i formou e-mailu. To by bylo všechno od mikrofonu a zdravý Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, příště se s vámi opět těším na slyšenou u dalšího cyklu série předvolebních krajských speciálů. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.